65 let je Preciosa takovým držákem naší ekonomiky. Chtěl bych mluvit také o cestě, která nás dovede k určitému cíli. Mnoho příležitostí, které se nabízejí a budou se nabízet. Jak náročné bylo pro firmu dávající svítidla v tomto výběrovém řízení zvítězit. Preciosa uspěla. Váha tohoto svítidla jednoho ze 3 je 4,5 tuny. Chceme být nejlepší v těch parametrech, které zákazníci považují pro ně za významné. A výstupem této stabilizace, zase podle toho hodnocení, je to, že se zlepšila kvalita toho finálního produktu neboli chcete-li té služby, kterou poskytujeme. Dalším oceněným je Evžen Bělohlávek. Dát mezi zuby, rozkousnout ho a pak je to dobrota lahůdka. Přátelé, je to tady Lubomír Grejbal.